Právě se nacházíme v New Yorku v našem simulátoru Boeingu 737 MAX. Momentálně prolítáme nad Central Parkem, který je přímo pod náma. Poletíme takhle přímo středem Manhattanu a ukážeme si, co všechno tady jde vidět. Máme výšku zhruba 420 metrů, takže poletíme těsně nad střechama nejvyšších mrakodrapů. Před náma už se ukazuje Empire State Building, což byla dlouho nejvyšší budova světa se 340 metry. Já schválně poletím přímo kolem něho. Tady potom vlevo jde vidět Chrysler Building, to je taková budova, která má hodně specifickou tu věžičku na konci. Tak po pravé straně můžeme vidět řeku Hudson. Už jste viděli přistání na řece Hudson, tak to proběhlo přímo tamhle. Nalevo potom vede East River, druhá řeka v New Yorku. Tak letíme opravdu dost blízko, pokusím se nic nestrefit. Tak, tady máme Empire State Building teďka po levici. Přímo před námi potom je nové obchodní centrum, kde kdysi stály dvojčata. Místo toho druhého tady je vlastně mezera dneska, je tam pomník obětem tohohle teroristického činu. Já teďka poletím trošku doprava zpátky nad řeku. Uděláme si tady nízký průlet. A potom proletíme kolem Sochy Svobody. Tam schválně zkusím sklesat až těsně k ní, že poletíme pár desítek metrů nad vodou. Tak, tady je dolní Manhattan po levé straně teďka, výšku máme 200 metrů nad mořem. Pokračujeme v klesání. Přímo před náma už můžeme vidět Sochu Svobody. Jak můžete vidět, jezdí tady i lodičky, různé výletní i trajekty. Napravo je potom New Jersey, letiště v New Yorku by bylo po pravé straně. Po levici pak, kdybychom byli výš, by šlo vidět letiště Kennedyho, na které se často lítají mezinárodní lety z České republiky. Tak, výšku mám 70 metrů nad zemí. Po pravé straně teďka můžeme vidět Sochu Svobody. A já to zase zvednu a uděláme si otočku.